Ty se spadl do vody. Ježišmarja, Marte! Marku, náhou! Marku! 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 Jestli nemáme. Marku, je to možný? Co je? Co brázdíte? Daleko na severu je grónská zem. Žije tam eskimačka s eskimákem. Kdybychom umrzli jim zima, snídají na nukima. My bychom umrzli jim, není zima, snídají na nuky a eskima. Mají se bezvadně, vyspí se moc, půl roku trvá tam polární noc. Na jaře zbudí se a vyběhnou ven, půl roku trvá tam polární den. Na jaře zbudí se a vyběhnou ven, půl roku trvá tam polární den. Když sněhu na... A mezi svýma...